Hráčky stojí v daném postavení a je důležitý, že dvě pomocné čáry jsou proto, abyste ty dvě nikdy nepotkali k sobě. A pro vás jako pro obranu vnímejte, kde jsou ty obránci modrý. To znamená, je důležitý samozřejmě ten kruhový postavení. A tento hráč, když to je lenka a je levák a je potenciálně největší střelecká přináší jako tady. Kreatura se Výborně. Střelecká kreatura. Tak máte velkou výhodu, že ta přesilovka 3 na 3 se to hraje tak, že tyto dva hráči pouze mlžej a opotávají pozornost a svým postupem na branku a cicováním uvolňují tady toho střelce. A takže se, aby tyto dva obránci se nastěhovali sem, ten mezi tím se posune. Je důležité, aby tady nevykys a nehrá to zádu, protože tyto dva pasujou, hejbou, přijde to hodně na křídlo, tento hráč je úplně na houby, ten prostě nemůže jaká se posouvá od balónu, ten hráč má úplně maňána. Tyto dva tady prostě hrajou spolu, posouvají se sem, ten hráč využije prostoru, přehodí se a zakončuje. V momentě, kdy se dostane balón tomu třetímu v tom pořadí, tak všichni ostatní lidi se berou domů.